Kapitola 9, strana 1, cvičení 2. Přečteme si zadání. Napiš číslice 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 krychliček. Tento počet vyjadřuje číslice 9 a my procvičíme její psaní. Než se dáme do psaní. Tuška ořezaná, pero držíme ve třech prstech. Ano? Rovné sezení, opřené nohy. Tak, ruku pod psaní a myslím, že se můžeme do toho pustit. Takže je to takové. A s nožičkou. Malá střížka, baťůžek a svrátíme se zapíchnout. Mezera. Ještě jednou. Ještě jednou nezapomeňte na mezery, dávejte si pěkný pozor, trénujte celý řádek, vyučující vám řekne, kdy který řádek budete psát.